Čau lidi, dnes vám ukážu v prvním videu, jak vyrobit 80W, tak, promiňte, 90W cívku. Nebo kolikati. Budeme na to potřebovat magnet, kulaty, tento drát. A jako první vám ukážu, jak tato cívka bude vypadat. Takhle podobně. Nejprve si vezmeme magnet. A ten začne omotávat dovnitř, ven, dovnitř, ven. První smyčkou provlékněte drát, který jste před chvílí postačili. Asi takhle. Táhněte a pokračujte dál navlíkání. A ještě chci upozornit. Tato cívka vydává 1 V. To samé bude dělat ta veliká cívka.
Cicho to bude vypadat asi nějak takhle. To je vše. Uvidíme se u dalšího videa příště.